A jsou tam žárovičky. Jo. Jsou tam, že jo? Je tam stromeček? Co se to tady v noci stalo? Že tady byl. A je tam už něco? Není tam ještě nic? Ještě tady nebyl úplně Ježíšek, vy. Přijde večer. No. Kde máma? Miláčku, uděj papa. Ahoj. Papa. Ty neuděláš papa. Kopi kop. Papa. Ty máš stromeček. Chtěla bys ho papa. To je vy. Ty nevejkej. Co? Nevejkej. Jo. No, tak. A budec. Budec do chodítka. Cec. Ahoj. Kde stromeček? Je tam, vy. Stromeček svítí.